Nedávná výluka na trati do Modřan byla zvláštní díky tomu, že tramvaje při zpětném pohybu projížděly smyčku. Výluka, na kterou se jdu podívat dnes, je ale mnohem originálnější. Proto vydržte až do konce. Právě jsem dojel 14, která jinak končí na Vysočanské, na Palmovku. A nějaké informace, jak pokračovat dál do Vysočan, to tady není. Ani v označníku nikdy tady nic nebylo, ale výluka, která trvá jednu sobotu, tak o ty tady informace jsou. No, informace, jak se dostat do Vysočan, jdu hledat někam, nevím kam. Když už se to nějakou záhadnou dedukcí dozvíme, tak se pro pokračování musíme dostat na zastávku v ulici Na Šertvách. 16 jsme se dostali na polikliniku Vysočany. Ta zde končí, a to jak jinak než pomocí Kalifornienu. Pokud by to někdo náhodou nevěděl, jedná se o dočasně položenou přenosnou kolejovou spojku, která umožňuje přejetí z koleje na kolej v opačném směru. To, že je 16 ukončena právě pomocí Kalifornienu, znamená jediné. Musí být na ní nasazované obousměrné tramvaje typu KT8D5 RN2P. Když tramvaj přijede z centra, řidič nechá lidi vystoupit v provizorní zastávce ještě před vyhýbkou, ale v opačném směru je nástupní v pravidelné zastávce, takže přes vyhýbku jede s cestujícími. No, ale jak dál? Informaci o výluce nalezneme na velké tabuli hned v zastávce. A co se nám nabízí? Můžeme využít autobusovou linku X16. Ta zastavuje v pravidelných zastávkách 151, kterou můžeme taky využít. X16 má manipulační zastávku hned po výstupní zastávce a otáčet se jezdí o křižovatku dále k ulici U Skládky. A často zde manipuluje déle, než má vlastně samotnou jízdní dobu. Nicméně těmito linkami se dostaneme do běžné zastávky Vysočanská. Odkud 151 pokračuje dále po své pravidelné trase na Klíčov a X16 na Špitálskou. Pokud chceme dále pokračovat na Lehovec, musíme využít tramvajovou linku číslo 36, ať už z Vysočanské nebo Špitálské. Ve směru od Lehovce ale 36 končí tady, na Špitálské, takže spíše ta by se dala považovat za jakýsi přestupní bod, ale podle mě to je jenom otázka vkusu. No, ale jak ta 36 končí? Smyčka Vysočanská totiž sice má výjezd od Hloubětína i od Palmovky, ale výjezd má pouze ve směru na Palmovku. Co teď? Jak z toho ven? Můžeme to si zaplatnout dalším Kalifornianem, ale jednak mají KTčka zbytečně velkou kapacitu a druhá je tu mnohem geniálnější řešení. Ze samotného výjezdu do smyčky si můžeme udělat vratný trojúhelník, což znamená, že se zde tramvaje budou obracet stejně jako na Trianglu na Zvonařce. A mimochodem, vyhybky se podařilo nastavit tak, aby byly samovratné, což znamená, že řidič nemusí přehazovat. Detailněji, od Lehovce přijíždí tramvaj do zastávky Špitálská. Řidič nechá vystoupit lidi, najede do smyčky Vysočanská a zůstane stát v běžné poloze, jako obvykle 14. Zařadí zpětný pohyb, přeleze do zadní části vozu k řídícímu pultu a najede do obvyklé zastávky Vysočanská ve směru z centra. Přejde zpět dopředu a po čase popojede o pár metrů do zastávky, kde nabere lidi
a pokračuje dále vstříc Hloubětínu a Lehovci. Geniální, co? A přestupní bod vedle taky. Jenže pár věcí to není geniální, například náhradní autobusy v tomto úseku. Linka X16 jezdí ve směru od polikliniky přes ulici Na Břehu, což je asi půl kilometrová zajížďka. A tak nějak mě napadá, je vůbec nějaká náhradní autobusová linka potřeba? Z vlastního pozorování můžu říct, že na autobus vždy čeká pouze malý zlomek lidí. Jednak to může být tím, že na Vysočanskou to je asi jen 800 metrů. Nebo protože je možná pohodlnější jet přes nádraží Libeň nebo metrem. Já vím, jsou tu ale lidé, pro které chůze není a další méně pohybliví. A těm by linka 151 nestačila? A další problém. Křižovatka u náměstí Organizace spojených národů je částečně také v rekonstrukci. A tudíž je zde zúžení a vznikají zácpy po celé Frejově ulici, čímž se dostáváme k dalším problémům. V této ulici jezdí ve špičce průměrně autobusy každou minutu. A právě nejen současný stav ukazuje, jak moc zde i při trvalém stavu chybí bus pruh. A druhý problém způsobující tyto zácpy je nekoordinace oprav, protože zrovna teď probíhá omezení i v Poděbradské ulici. Obvykle se snažím výluky nějak shrnout a ohodnotit, což udělám i tentokrát, takže... Výluka omezila dvě tramvajové linky. Je důkazem toho, že dopravní podnik je nyní schopen ukončit tramvaj skutečně kdekoliv. Ale pro zmatení se zavedly dvě náhradní linky. Přestupy jsou průměrné, orientace taky. Způsob ukončení linek je obdivuhodný, ale souběžné výluky okolo na hodnocení moc nepřidávají. No, obrázek si můžete udělat sami. Tak zatím, ahoj.